Ocenění regionální potravina Libereckého kraje roku 2015 v kategorii mléčné výrobky ostatní získal výrobek jeřmanický smetanový zákys od výrobce Zemědělská farma KEK, společnost s ručením omezeným. Farma Jeřmanice navazuje na tradici státního statku, to znamená, že chováme vlastní stádo krav, produkujeme vlastní mléko, které zpracováváme, přibližně 60 krav, a před rokem jsme založili vlastní mlékárnu, ve které vyrábíme své vlastní výrobky. V současné době máme základní produktovou sadu, kde máme pasterované mléko, zákys, jogurt, tvaroh, pomazánky a postupně rozšiřujeme o různé příchutě. Jeřmanický zákys je jeden ze zakládajících vlastně výrobků, se kterými jsme začínali. V současné době ho produkujeme buď v neochucené formě, v půllitrové a litrové, anebo také v ochucené. Zákys neobsahuje žádné chemické složky a je vyráben čistě přírodní cestou. Mléko se spasteruje na určitou teplotu a poté se při zakysací teplotě aplikují kultury, které se nechají určitou dobu působit a následně tato směs rozmíchávána a stáčena do spotřebních obalů. Jeřmanický zákys byl nejspíše oceněn pro svou chuť, vůni a odlišnost od běžných velkovýrobků. Naše výrobky se prodávají na Liberecku a aktuální přehled je na našem webu farmajeřmanice.cz, stejně jako na našem Facebooku.